Jestli byste mohl zkusit teda pana Schwarzenberka. Vážení přátelé, dobrý večer vám všem. Já bych se chtěl první... Já bych se chtěl v první radě poděkovat, že jsem mohl sem k vám přijít. Chtěl bych říct, že samozřejmě za mého prezidentování by došlo k určitým změnám. Chtěl bych říct, že se nemusíte obávat, že bych nepodporoval například české výrobky v zahraničí. To není pravda, podporoval bych české výrobky v zahraničí, minimálně rohypnol. No, je pravda, nevím, se mi smějete, ale víte, co to je, sedět v tom parlamentu a přece jenom člověk už je starší, je to pravda. Lidi mi říkají, že už jsem starší člověk, nicméně mám zase určité zkušenosti. Ale musím říct, že nedávno jsem navštívil muzeum a když jsem odcházel, pravda, tak se rozezněl alarm. A nebo kdybychom se ještě na závěr dali státní hymnu. Můžeme, to je teď čerstva. Ale musíme spolu, jo? Jo. Já se chytnu, rozumím. No to ne! Tak se chytnete vy, jo? No, ne, tak to nechám na vás trošku. Dobře, tak. Kde domovuj, domovuj, na houčí počíná. Pane Krause, s vámi to nemá cenu, protože vy neumíte slova. No. Já kdybych jí začal zpívat, to by bylo ještě horší než Schwarzenberg. No ale tak ona je otázka, jestli nevolit vás, protože vy byste vlastně mohl dělat oba dva na tom hradě.